Snídaně v Orea hotelu Horal se neobejdou bez obětí s liškou Eliškou, hotelovým maskotem. Děti ji prostě milují. A to už vyrážíme ven. Sluníčko nám přeje a tak si užíváme krásné výhledy a zimní radovánky. Od hotelu vede příjemná procházka lesem až do centra Špindlerova Mlýna. Tady samozřejmě nesmí chybět naše pravidelná zastávka v Apresky baru na něco dobrého a na bombardino. A jak je vidět, nálada je tu skvělá. Potom ještě dáme focení u Labe. A to už jsme všichni naložení v úžasném hotelovém wellness. Potom večeře, tentokrát byl raclette a příjemné posezení v hotelovém lobbybaru, samozřejmě s koktejly. Tady si ještě někdo vynutil návštěvu dětského koutku před spaním. No a nálada je tu evidentně skvělá. Tak dobrou noc.